života, pojď otevřem a jdem do jeho dveří, tak vystartuj a plítnem tam. Už neváhej, tak pojď a zmáčkni kliku a v životě my dva jsme v okamžiku, tak zabouchej jen víc, tak zakřič na něj, ten za dveřma jsem já. Bojíš, vem za kliku a vstup a zakřič na něj, ten za dveřma jsem.